Pneubazar u nás. Mírně jete pneu za 30% ceny nových. Nové pneu za ceny jako na internetu. U nás zakoupené pneumatiky namontujeme a vyvážíme zdarma. Pneubazar u nás, Velký Beranov. Až se dnes zbudíš, bude pozdě. Půlnoční linkou odlétám. Hudební festival Porta letos slaví 50. narozeniny. První ročník se konal v roce 1967 v Ústí nad Labem. Oblastní kolo Porty se uskuteční 22. dubna ve Vlasenici u Kamenice nad Lipou. Všichni muzikanti a zpěváci žánru folk, country, bluegrass, tremská píseň a irská hudba se mohou přihlásit a zkusit své štěstí. Festival je finančně podporován krajem Vysočina a dalšími partnery. Těšit se můžete také na Michal Tučný revival Plzeň s Rostou Fischerem. Snadno a jednoduše a podle svých představ si můžete z pohodlí vašeho domova nakonfigurovat a objednat od přímého distributora dveře značek DRE, Portadors, Invado a Voster. E-shop na internetových stránkách www.bydlime.eu je přehledný a ctí přání zákazníka. Objednávat můžete dále plastová okna, podlahy, garážová vrata, žaluzie a spoustu dalších. Online jsou k dispozici odborní konzultanti. U celého sortimentu zboží je zajištěna montáž, včetně kování. www.bydlime.eu. Otevřete ty správné dveře. Infrapanely Xenila SunDirect jsou zdravý, úsporný a designový topný systém. Infrazáření ohřívá veškerou hmotu v místnosti a následně vzduch rovnoměrně s minimálními tepelnými ztrátami. Xenila SunDirect nabízí několik řad výrobků. Bílé hliníkové panely, skleněné designové panely, topná infrazrcadla a infrapanely s potiskem. Xenila SunDirect nabízí unikátní topný systém i pro vaši stavbu nebo domácnost. Televize R1 vás zve na běžecký závod pro celou rodinu Běh pro úsměv. Jedná se o charitativní běh proti obezitě, který se uskuteční v Pelhřimově v sobotu 27. května. Těšit se mimo jiné můžete na vystoupení Ondřeje Havlíka, skákací hrad, malování na obličej a mnoho dalšího. Výtěžek z celé akce bude věnován nadačnímu fondu Julinka, který bojuje proti dětské obezitě. Registrace online na www.běhprousměv.cz. Na Vysočině se loni méně stavilo. Tento týden probíhají zápisy do prvních tříd. Minuty regionu právě začínají a já vás vítám u jejich sledování. Krásný den. Podle údajů Českého statistického úřadu loni na Vysočině klesla stavebním firmám výroba o celkem 18,5%. Pokles byl zaznamenán v celé České republice, avšak Vysočina se zařadila mezi tři regiony, kde výroba poklesla nejvíce. Největší propad na Vysočině nastal hned v prvním čtvrtletí loňského roku. Další čtvrtletí naštěstí situaci alespoň trochu vyrovnaly. Zajímavým faktem je však to, že i přes tento propad mzdy ve stavebnictví loni rostly, a to na průměrných 28 299 korun hrubého. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Až tento týden letos začaly zápisy dětí do prvních tříd základních škol. V České republice by k nim mělo přijít celkem 138 tisíc. V některých školách stačí, když rodiče své dítě pouze formálně přihlásí. Jinde se snaží dělat ze zápisu příjemný zážitek pro budoucího prvňáčka. Za dobře zvládnuté úkoly tak dostanou zaslouženou odměnu. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Touto reportáží se s vámi dnes loučíme. Mějte se hezky a na viděnou opět příště. Tento pořad vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider.